Vážené dámy a pánové, vítám vás na dnešním zemědělském dni. Srdečně vítáme vás. Takže tedy tohle, tenhle tahač, já bych to tak správně nazval, nám umožňuje, že ten tlak na tu půdu je nižší. Zdraví. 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 Regionální šéfovou České pojišťovny. Si dovolíte, tak co jsme tady připravili pro děti. Naše místní akční skupina má velmi bohatou činnost a můžete se s náma setkat při různých akcích na území 64 obcí Hradeckého venkova. Jsou to obce 4 mikroregionů a je to Nechanicko, Urbanická brázda, obce památkové zóny 1866 a Hustířanka. Nyní k vyhlášení vítězky starších krav. Vítězka je 18. Takže k vyhodnocení nejlepšího vemene této skupiny, ta plemenice, která mě přesvědčila pro nejlepší vemeno, je to kráva s katalogovým číslem 17. Takže prosím, jedno kolečko pro krávu s nejlepším jménem. Já velice gratuluji zemědělské akciové společnosti Mžany za získání titulu plemenice s nejlepším jménem výstavy. A Miss Sympatie získává katalogové číslo 9. Kravička je to ze školního statku střední školy v Poděbrady, takže gratulujeme do Poděbrad. Vítězka dnešního chovatelského dne je kráva s katalogovým číslem 18. Moc gratuluji.